Já vás zdravím tentokrát už z Madeiry a konkrétně z Portu Moniz. A ráda bych vám přiblížila další kapitolu z knihy Zbavte se zvyku být sami sebou. A je to kapitola 12. Odstraňte vzpomínky na své staré já. A je to vlastně základ třetího týdne pro pokračování meditace. Pokud jste se teda dívali na předešlé moje videa a víte vlastně, o čem teď momentálně mluvím, anebo pokud už nějaké zkušenosti s učením doktora Joy Dispenzy máte. To, proč jsem se rozhodla předčítat tady tyto kapitoly, vysvětluju a v jiných videích a budu dávat určitě na ně odkaz na konci tady tohoto videa. A nechci nějak moc dlouhosáhle o tomhle, nebo tady něco dlouhosáhle vysvětlovat. A já přistoupím zrovna k tomu, že budu předčítat krok 5, pozorování a připomínání. A až si všechny tady tyto důležité kapitoly, které jsou potřebné k tomu, abyste si sestavili svou vlastní meditaci, tak až si je všechny poslechnete a projdete, tak já určitě budu nápomocná vám v tom, že začnu dávat i řízené meditace a vy už si tam dosadíte pouze to, čeho se chcete zbavit, a nebo naopak, co chcete získat. Tak teď už se pojďte zaposlouchat do 12. kapitoly. Kapitola 12. Odstraňte vzpomínky na své staré já. Třetí týden. Než se pustíte do meditací třetího týdne, budete opět pročítat kroky 5 a 6 a zapisovat si poznámky. Krok 5. Pozorování a připomínání. Při tomto kroku pozorujete své staré já a připomínáte si, kým nadále nechcete být. Jak jsme již vysvětlili v pracovní definici meditace ve druhé části této knihy, pozorovat a připomínat si znamená obeznámit se, kultivovat já a učinit známým to, co je jistým způsobem neznámé. V tomto kroku si budete zcela vědomi, díky pozorování, konkrétních nevědomých či navyklých myšlenek a činností, z nich se skládá onen stav mysli a těla, který jsme pojmenovali dříve v kroku 2 rozpoznání. Pak si připomenete vzpomínáním všechny stránky starého já, kterým již nechcete být. Obeznámíte se se svým bytím, starou osobností, s přesně s těmi myšlenkami, kterým již nechcete propůjčovat sílu, a přesně těmi typy chování, v nich se již nechcete angažovat, abyste už nikdy neupadli do bytí starým já. To vás osvobozuje od minulosti. To, co v duchu zkoušíte a co fyzicky demonstrujete, je to, kým jste na neurologické úrovni. Vaše neurologické já je kombinací vašeho myšlení a činů v každém okamžiku. Tento krok má vytvořit větší uvědomění a lepší pozorování toho, kým jste byli, metakognici. Tím, že uvažujete o svém starém já a retrospektivně je hodnotíte, získáte jasný obraz o tom, kým již nechcete být. Pozorování, uvědomte si navyklé stavy své mysli. V kroku 2 rozpoznání jste si již pozorovali emoci, která vás pohání. Teď chci, abyste se obeznámili s konkrétními myšlenkami a činy odvozenými ze starých pocitů tak dobře, abyste se dokázali přistihnout při tom, jak žijete svůj život. Díky cvičení si dokážete uvědomit stará schémata, kterým nedovolíte, aby se naplnila. Výsledkem je, že budete v předstihu před svým starým já, takže nad ním získáte kontrolu. Když si tedy začnete všímat počínajícího pocitu, který normálně pohání vaše nevědomé myšlenky a návyky,
Bude vám natolik známý, že si uvědomíte i ten nejmenší projev. Například, když překonáváte závislost na nějaké látce, jako je cukr nebo tabák, čím lépe vnímáte počínající píchání a cukání chemické závislosti ve svém těle, tím rychleji proti ní dokážete bojovat. Každý to zná, když se začínají projevovat chutě. Začnete si všímat podnětů, naléhání a někdy i hlasitých projevů, které znějí jako udělej to, poddej se, vzdej se, do toho už jen pro tentokrát. Jak se neustále pohybujete vpřed a vzhůru, za čas si dokážete povšimnout, kdy tyto chutě přicházejí a budete lépe připraveni je zvládnout. Totéž se týká osobní změny až na to, že ta látka není něco, co existuje mimo vás. Ve skutečnosti jste to vy. Vaše pocity a myšlenky jsou ve skutečnosti vaší součástí. Nicméně vaším reálným cílem je uvědomovat si sebeomezující stav bytí natolik, že vám už žádná myšlenka ani jednání neunikne. Téměř vše, co demonstrujeme, začíná myšlenkou. Ale jen to, že máte nějakou myšlenku, ještě nezbytně neznamená, že je pravdivá. Většina z nich jsou jen staré obvody v mozku, které vznikly díky vaší opakované volbě. Proto se musíte ptát sami sebe, je tato myšlenka pravdivá, nebo je to jen to, co si myslím a čemu věřím, když se takto cítím? Když na tento podnět zareaguji, dovede mě v životě ke stejnému výsledku? Pravda je, že se jedná o ozvěny z vaší minulosti, které jsou spjaty se silnými pocity, jež aktivují staré obvody ve vašem mozku a vedou k tomu, že reagujete předvídatelně. Příležitost k psaní. Jaké automatické myšlenky vás napadají, když cítíte emoci, již jste identifikovali v kroku 2? Je důležité zapsat si je a seznam si zapamatovat. Následující příklady vám pomohou pomoci rozpoznat váš vlastní jedinečný soubor sebeomezujících myšlenek. Příklad omezujících automatických myšlenek. Váš každodenní nevědomý mentální nácvik. Nikdy nezískám novou práci. Nikdo mě nikdy neposlouchá. Vždycky ve mně vyvolá pocit hněvu. Každý mě využívá. Chci s tím skoncovat. Dnes mám špatný den, tak proč se snažit to změnit? Je to její vina, že žiju, jak žiju. Opravdu nejsem tak chytrý. Upřímně nedokážu se změnit. Možná by bylo lepší začít s tím jindy. Necítím se na to. Můj život stojí za houby. Nenávidím svou situaci s dotyčnou. Dotyčná mě nemá ráda. Musím pracovat víc než většina ostatních. Mám to v genech. Jsem po mamince. Stejně jako navyklé myšlenky i navyklé činnosti vytvářejí vaše vlastní jedinečné nechtěné stavy mysli. Jste ovlivňováni, abyste se chovali způsoby naučenými právě tou emocí, která formovala vaše tělo, aby se stalo vaší myslí. Tím jste, když upadáte do nevědomí. Začnete s dobrými úmysly, ale pak zjistíte, že sedíte na gauči a pojídáte brambůrky s dálkovým ovladačem v jedné a s cigaretou ve druhé ruce. Přitom jen před několika hodinami jste prohlásili, že se dáte do formy a přestanete se chovat sebedestruktivně. K většině nevědomých činností dochází proto, aby byla emocionálně posílena osobnost a uspokojená závislost, abyste se cítili ještě více stejně. Například lidé, kteří se každý den cítí provinile, budou muset provádět jisté činnosti, aby naplnili svůj emocionální osud. Téměř jistě si způsobí v životě problémy, aby se cítili i ještě provinileji. Mnoho nevědomých činností tak odpovídá tomu, kým jsme po emocionální stránce a tuto stránku tímto způsobem uspokojují.
Na druhou stranu mnoho lidí vykazuje určité návyky proto, aby dočasně potlačili ten pocit, který se naučili nazpaměť. Hledají okamžité uspokojení v něčem, co je mimo ně, aby se dočasně osvobodili od bolesti a prázdnoty. Závislost na počítačových hrách, drogách, alkoholu, jídle, gamblerství či nakupování slouží k řešení vnitřní bolesti a prázdnoty jedince. Vaše závislosti vytvářejí vaše návyky, protože nic, co existuje mimo vás, nedokáže nikdy nastálo vyřešit vaši prázdnotu, budete muset nevyhnutelně vyvíjet stále dokola víc a více stejné aktivity. A když za pár hodin na vás vzrušení vyprchá, budete se muset vrátit ke stejné závislosti znovu, ale věnovat se jí déle. Pokud se však odnaučíte negativní emoci své osobnosti, odstraníte nevědomé destruktivní jednání. Příležitost k psaní. Přemýšlejte o nechtěné emoci, kterou jste identifikovali. Jak obvykle jednáte, když se takto cítíte? Mezi níže uvedenými příklady možná rozpoznáte svá vlastní schémata jednání, ale neváhejte na seznam přidat typy jednání, které jsou pro vás specifické. Nyní si zapište jedinečné způsoby svého chování, když tuto emoci cítíte. Příklady omezujícího jednání, chování. Váš denní nevědomý fyzický nácvik. Nevrlost, pocit sebelítosti a izolovanost, vše požírající deprese, zavolat někomu, abychom si postěžovali, že se necítíme dobře, posedlost hrou na počítači, snaha vyvolat hádku s někým, koho milujeme, přehnané pití a zesměšňování se, nakupování a utrácení nad poměry, prokrastinace, pomlouvání a šíření klepů, lhaní o sobě, záchvat vzteku, neuctivé jednání s kolegy na pracovišti, flirtování s jinými, i když jste zadaní, vychloubání se, křičení na všechny, přílišné hraní, agresivní řízení auta, snaha být středem pozornosti, každodenní zaspání, příliš mnoho mluvení o minulosti. Pokud máte problémy nalézt odpovědi, zeptejte se sami sebe, na co myslíte během různých situací v životě a vnitřně pozorujte, jak přemýšlíte a reagujete. Můžete se také vnitřně dívat očima druhých. Jak by řekli, že vás vidí? Jak jednáte? Připomínání. Vzpomeňte si na stránky svého starého já, kterým již nechcete být. Nyní svůj seznam přehodnoťte a zapamatujte si jej. Je to zásadní část meditace. Vaším cílem je obeznámit se s tím, jak myslíte a jednáte, když vás pohání tato konkrétní emoce. Má vám připomenout, jak již nechcete existovat a jak jste sami sebe dělali nešťastnými. Tento krok vám pomáhá uvědomit si, jak se nevědomky chováte a co říkáte sami sobě za tím, co myslíte a cítíte a myslíte, abyste tak získali více vědomé kontroly nad svým bdělým dnem. Provedení tohoto kroku je někdy nekončící práce. Jinými slovy, pokud si každý den v týdnu sednete a soustředíte se na něj, pravděpodobně zjistíte, že svůj seznam neustále upravujete a doplňujete. To je v pořádku. Když to provádíte, vstupujete do operačního systému počítačových programů podvědomé mysli a vrháte na ně světlo, abyste je mohli přezkoumat. Nakonec se s těmito poznáními chcete obeznámit natolik, že jim zabráníte v tom, aby pálila. Prořežete synapse, které vytvářely vaše staré já. A pokud se všude, kde vzniká neurologické spojení, formuje vzpomínka, pak demontujete vzpomínku na staré já. Po celý následující týden seznam znovu zkoumejte, abyste věděli ještě lépe, kým už nechcete být.
Když se naučíte z paměti všechny aspekty svého starého já, oddělíte od něj své vědomí ještě více. Když se dokonale obeznámíte se svými zvykovými automatickými myšlenkami a reakcemi, nikdy už neprojdou bez povšimnutí a nerozpoznané a vy je budete schopni anticipovat ještě dřív, než se stanou. Tak budete volní. V tomto kroku si pamatujte. Vaším cílem je uvědomění. Teď už znáte drill. Pročtěte si krok 6 a píšte. Pak budete připraveni zahájit meditaci 3. týdne. Krok 6. Přesměrování. Toto se stane, když použijete nástroje přesměrování. Zabráníte sami sobě chovat se nevědomě. Přestanete aktivovat staré programy a biologicky se změníte, čím způsobíte, že nervové buňky přestanou pálit a zapojovat se. Podobně také zabráníte tomu, aby stejné geny byly signalizovány stejně. Pokud jste se potýkali s myšlenkou, že se vzdáte kontroly, tento krok vám umožní vědoměji a rozumněji převzít otěže zpět, abyste se zbavili zvyku být sami sebou. Když zvládnete schopnost přesměrovat sami sebe, vybudujete si solidní základy, na nichž vystavíte své nové a dokonalejší já. Přesměrování. Hrajte hru na změnu. Během meditací tohoto týdne vezměte některé ze situací, na něž jste narazili v předchozím kroku a když si je budete představovat anebo pozorovat v mysli sami sebe, řekněte si nahlas, změna. Je to jednoduché. Za prvé, představte si situaci, v níž přemýšlíte a vnímáte nevědomky. Řekněte, změna. Za druhé, uvědomte si scénář, například s nějakou osobou či věcí, kdy můžete snadno spadnout zpět do starých schémat chování. Řekněte, změna. Za třetí, představte si sami sebe při nějaké příležitosti v životě, kdy je dobrý důvod, proč nedosahujete svého ideálu. Řekněte, změna. Nejsilnější hlas ve vaší hlavě. Poté, co si připomenete, že musíte během dne zůstat při vědomí, jak jste se naučili v předchozím kroku, můžete nyní použít tento nástroj k tomu, abyste se okamžitě změnili. Kdykoliv se v reálném životě přistihnete při omezující myšlence anebo limitujícím jednání, prostě jen hlasitě řekněte změna. Za čas se váš vlastní hlas stane novým hlasem ve vaší hlavě, a to tím nejhlasitějším. Stane se hlasem přesměrování. S tím, jak opakovaně přerušujete starý program, budou vaše snahy dále oslabovat spojení mezi neurálními sítěmi, které vytvářejí vaši osobnost. Na základě Hebova principu učení odstřihnete obvody spojené se starým já. Současně nesignalizujete epigeneticky stejné geny stejným způsobem. Je to další krok k tomu, abyste se stali více vědomými. Jde o rozvíjení vědomé kontroly sebe sama. Když dokážete zastavit reflexivní emocionální reakci na nějakou věc či osobu ve svém životě, zachraňujete sami sebe před návratem ke starému já, které přemýšlí a jedná tak limitujícími způsoby. Stejně tak s tím, jak získáte vědomou kontrolu nad myšlenkami, které mohou být iniciovány nějakou zbloudilou vzpomínkou či asociací spojenou s nějakým podnětem z prostředí, odejdete z předvídatelného osudu, v němž myslíte stejné myšlenky a konáte stejné činy, jež vytváří stejnou realitu. Je to připomínka, kterou jste umístili do své vlastní mysli. S tím, jak si uvědomujete, přesměrováváte známé myšlenky a pocity a rozpoznáváte své nevědomé stavy bytí. Už také nespotřebováváte svou cenou energii. Když žijete ve stavu sebezáchovy, signalizujete tělu
aby se dostalo do stavu pohotovosti tak, že je vyrušíte z homeostázy a tím mobilizujete spoustu energie. Tyto emoce a myšlenky představují nízkou frekvenci energie, kterou tělo spotřebovává. Takže když jste při vědomí a změníte je dříve, než se dostanou do těla, pak pokaždé, když si jich všimnete nebo je přesměrujete, zachováváte důležitou energii, kterou můžete využít k vytvoření nového života. Asociativní vzpomínky spouštějí automatické reakce. Protože zůstat při vědomí je klíčové pro vytvoření tohoto nového života, je důležité rozumět tomu, jak asociativní vzpomínky vedly k tomu, že pro vás bylo tak obtížné uvědomovat si v minulosti a jak vám přesměrování může pomoci osvobodit se od vašeho starého já. V této knize jsme se již seznámili s tím, že klasický Pavlovův podmíněný reflex, zkoumaný na psech, krásně ilustruje, proč může být pro nás tak těžké se změnit. Reakce psů v tomto experimentu slínění jako reakce na zvonek je příkladem podmíněného reflexu založeného na asociativní paměti. Vaše asociativní vzpomínky existují v podvědomé mysli. Formují se časem, když opakované vystavení vnějším podmínkám vytváří automatickou vnitřní reakci v těle, která pak vyvolává automatické chování. Protože na stejný podnět reagují jeden či dva smysly, tělo reaguje bez většího zapojení vědomé mysli. Spouští se pouhou myšlenkou či vzpomínkou. Stejně tak žijeme v našem životě řadou podobných asociativních vzpomínek, jež jsou spouštěny mnoha známými identifikacemi odvozenými z našeho prostředí. Když například vidíte někoho, koho znáte, je velmi pravděpodobné, že na něj budete reagovat automaticky, aniž byste si to vůbec uvědomovali. Když toho člověka vidíte, vyvolá se asociativní vzpomínka na nějakou minulou zkušenost, která je spojená s nějakou emocí, a ta pak spustí automatické jednání. Chemie vašeho těla mění okamžik, kdy o něm přemýšlíte, v minulé vzpomínce. Na základě opakovaného reflexu, který jste si s touto osobou zapsali do podvědomé mysli, se rozběhne program. A stejně jako Pavlovovi psi, v takových případech reagujete fyziologicky nevědomky. Vaše tělo převládne a řídí vás podvědomně na základě nějaké vzpomínky z minulosti. Tělo vás má nyní převážně pod kontrolou. Vědomně se vzdáváte místa řidiče, protože vás nyní ovládá vaše podvědomá mysl, tělo. Jaké podněty vedou k tomu, že se vám to děje tak rychle? Může jít o cokoliv nebo o všechno ve vašem vnějším světě. Jejich zdrojem je váš vztah ke známému prostředí. Je to váš život, který je spojen se všemi lidmi a věcmi, vše, co jste zažili v různých dobách a na různých místech. Proto je také těžké zůstat během procesu změny při vědomí. Vidíte někoho, slyšíte nějakou písničku, navštívíte nějaké místo, vzpomenete si na nějaký zážitek a vaše tělo se začne touto vzpomínkou na minulost okamžitě zapínat. A asociativní myšlenka o tom, jak se s někým či něčím identifikovat, vyvolá kaskádu reakcí bez zapojení vědomé mysli, které vás pak navrací do stejné osobnosti. Myslíte, jednáte a cítíte předvídatelnými, automatickými a naučenými způsoby. Podvědomně se znovu identifikujete se svým známým minulým prostředím, které vás navrací k vašemu známému já žijící v minulosti.
Když Pavlov pokračoval v experimentu a zvonil na zvonek a nenásledovala žádná odměna, automatická reakce psů časem zeslábla, protože už neuchovávali stejné asociace. Mohli bychom říct, že opakované vystavení psů zvonku bez odměny ve formě jídla snížilo jejich neurologicko-emocionální reakci. Přestali slintat, protože zvonek se stal zvukem bez asociativní vzpomínky. Přistihněte sami sebe dřív, než upadnete do bezvědomí. Když procházíte v duchu řadou situací, v níž jste si zakázali být svým starým já emocionálně, vaše opakované vystavení stejným podmětům duševně časem oslabí vaši emocionální reakci na tento stav. S tím, jak jste neustále vystavujete sami sebe stejným motivům staré identity a všímáte si, jak automaticky reagujete, budete si v životě dostatečně vědomi toho, že se hlídáte, abyste neupadli do nevědomí. Časem se všechny tyto asociace, které spouštěly starý program, změní ve zkušenost psa se zvonkem bez jídla. Už se nebudete bezmyšlenkovitě fyziologicky vracet ke svému neurochemickému já, spojenému se známými lidmi či věcmi. Proto s vámi myšlenka na osobu, která vás rozčiluje, či na setkání s bývalým partnerem už nehne, protože jste sami sebe dostatečně často obezřetně zastavili. Když překonáte závislost na emoci, nemusí docházet k žádné automatické reakci. V tomto kroku je to vaše vědomé uvědomění, které vás každý den osvobozuje od asociované emoce či myšlenkového procesu. Většinou tyto reflexní reakce procházejí kolem vás bez povšimnutí, protože jste příliš zaměstnaní tím, být svým starým já. Je důležité, abyste si vysvětlili nad rámec svých pocitů, že tyto emoce přežití negativně ovlivňují vaše buňky tím, že zapínají stejné genetické knoflíky a ničí vaše tělo. Objevuje se tak otázka, je tento pocit chování či postoj ke mně samému laskavý? Poté, co řeknu změna, rád dodávám, tohle ke mně není laskavé. Prospěch z toho být zdravý, šťastný a volný je mnohem důležitější, než zůstávat uzavřený ve stejném sebezničujícím schématu. Nechci emocionálně signalizovat stejné geny stejným způsobem a působit na své tělo tak nepříznivě. Za nic to nestojí. Třetí týden průvodce meditací. Během meditací třetího týdne je vaším cílem přidat k předchozím krokům krok 5, pozorování a připomínání, a pak krok 6, přesměrování, a provádět všech 6 kroků. Krok 5 a 6 nakonec splynou a stanou se jedním. Když se během dne objeví omezující myšlenky a pocity, pozorujte sami sebe a automaticky nahlas řekněte změna, nebo toto slovo poslouchejte namísto starých hlasů jako nejhlasitější hlas ve své hlavě. Když to nastane, budete připraveni k procesu tvoření. Krok 1. Jako obvykle začněte indukcí. Krok 2 až 5, jakmile rozpoznáte, připustíte, prohlásíte a podvolíte se, je na čase pokračovat v oslovování konkrétních myšlenek a činů, které přirozeně unikají vašemu uvědomění. Pozorujte staré já, dokud se s těmito programy dokonale neseznámíte. Krok 6. Následně, když pozorujete své staré já, zatímco meditujete, vyberte v životě několik scénářů a řekněte nahlas změna.